oheň, zapalovač, Honza? Ne, ale mám... Jo, počkej. Ty jsi mi tam jednal samé do toho. Maršal Malinovský. Ale to bylo spálené, to je... No. To ne... Zdraví. Nám mládežníků. Ale nechytal, počkej. Černé dobré nápad. Co vylil? Právě. Počkej, takže nic jako? Ale dobré, to není moje místo. Hej, Míša, už radši ne, jako to někomu jinému. Sirkama Šratni ne, a pryč. sirkama ne, to nehoří. To se, ty píču, já jsem to vylil. No, cigára, tam se toho vleze. To bylo jenom náplň. Super, však jo. Jdeme do elektroniky, neboj se, nic. Jasný. Neboj se, jo? Vezmi mi další. Video zadarmo. Je to doma. Zapalovač, vysaď se na světě. Tak jsem to chtěl. Ještě jedno budeš volit. Já jsem už donesla, no dobré, tak už to utřel tady, no. Ty to chytlo. Hej, Hoří hospoda. Hej, to ne, to jestli začneš škrtat, tak to To děláme zase. v kompu. To musí být rovná hladina. Daj tam více. Fotomontáž, vole, všechno seriózně, tak to bylo. Já tady mám video, cooking video, víš co? Hej, vodka nehoří, ona má 42. To není vodka, to je slivujce. Aha. Tak to navíc, to by mělo. Hej, jestli mi zas... dívej. Hoří. Ne, hoří zase. zase ne. Ty vole, tak... Ale ta Musíš Jako co chceš, vole, tak to tady nezapálíme, nebo co? Jo, hoří. Dvojka, co jsme mu dali, ne? Hoří, mám modrý plamen, hoří. Kurva, já O, potlesk! Hej, ale to Hej, když se někdo ke světlu, jak to dobře vidíme. A přijďte předtím, byl ten byl víc. Vítej do rodiny, vole! Já jsem si ho dal, Jak to mi tu- to spadlo to tu všichni. Jo. Jsi si musel vydávat.